Takže, hello everybody, já jsem Fitola, já vás tady vítám u dalšího videa, tentokrát opět ze hry The Assassin's Creed 2. A já jsem si konec zapnul stopky a hned jsem si jakoby zatmavil, což je super, takže jsem nevěděl se jak dlouho. No to nevím. Každopádně máme tady, koukám, další úkol rovnou a já zase nevím, jak se to ovládá, super. No, to nevadí, každopádně, kam mám jít, nějak se tahle zase? To přece není možný. A ona se seká naštěstí jenom při té minimapě, tak to je v pohodě. Na minimapě to asi, teda na minimapě, na mapě to asi přežiju. Kurtizány, ne, nepotřebuju vědět kurtizány, potřebuju vědět, jestli běžím správně a neběžím správně, výborně. Tak jak bych mohl běžet správně, když běžím od toho úkolu, že jo? I minimapa mi to říká, všichni mi to říkají, ale ne, Fitolo prostě poběží. Poběží špatně, tak já tady budu potřebovat tohle koníčka, dej sem koně, děkuju. Hele, mohl bys to prosím otočit? No jasný, nejlepší způsob, jak jet na koni, je z něho slézt, ale tohle je přece jiný, ale tohle je Ezio. Jo, budeme mu říkat Ezio, protože je to Ezio, protože Altair to není, protože Altair je prostě Assassin's Creed 1. A ten už jsme dohráli, respektive já už jsem ho dohrál už dokonce několikrát, ale prostě, ne, prostě mně se prostě Assassin's Creed 1 líbí. Ano, sem potřebuji běžet, potřebuji jít do Florencie. No, překvapivě, protože tam mám quest, tak by bylo dobrý se tam vydat. Tak jako všeobecně bych to docela uvítal. Florenská republika 1478. OK. To znamená nějaký 15. století. Jo, chápu. Prostě teďko jste kvůli mě vybudovali celý město. Jasný. Já to chápu, úplně to chápu, ale... No, to je mi jasný, že mám naštěvovat výhledy, děkuju. Tak, OK, takže co tady můžu dělat? Můžeme jít tady navštívit nějaký výhledy, můžeme si tady zajít na začátek vzpomínky, můžeme... jasně jít zpátky sem, můžeme jít do Toskánska, no já myslím, že začneme tady vyhlídkou, vyhlídka je vždycky super. Nejdu za Leonardem. Leonardo je sice super, ale momentálně potřebuju tamhle tu vyhlídku, protože prostě vyhlídka je super. Každopádně už jsme tady prej zabili toho jednoho hrozně zlýho. To je takový ten, který nás napadne ze začátku. A skoro bych řekl, že ta vyhlídka bude tady. Vylez nahoru, prosím, děkuju, tohle byla velice jednoduchá vyhlídka. Tak, já se tady rozhlédnu. No, málem jsem skočil dolů rovnou. No jo, no, prostě dneska to bude zajímavý. Dneska to bude fakt zajímavý. No, a jdeme dolů, wow. No, vydám. Tak, odemkli jsme si něco dalšího, co by jsem jako nutně chtěl. O, odemkli jsme si spoustu vyhlídek, takže já myslím, že tenhle ten díl obětujeme na to, aby jsme si rozšířili obzory našeho Ezia, protože Ezio musí mít naprosto vysoké obzory. Tak. Jo, jinak tady jsme myslím na území, kde už jsou ty zlí, že jo? To u nás ve vile asasínů není, že jo? No jasný, já už jsem tam vlastně nějaký od toho zlího. Tohle bylo hodně dobrý Ezio. Tohle bylo hodně dobrý, já se že skočíš na tu římsu, protože tady je to většinou jako intuitivní, že zmáčnete prostě pár tlačítek, ono to běhá pomalu samo. Ale Ezio se rozhodl, že mi ukáže, že to tak prostě není. Počkat, já potřebuju tohle. Ne, nebudem spolu bojovat, kámo, že ne. No vidíš, já jsem si to myslel. Očkej, co tady děláš, já bych tě chtěl okrást, ano. Budeme ho okrádat, tak co s tebou ukradnu? Vrhací nůž, no výborně, to jsem potřeboval. Děkuji. A kde pak máme vyhlídečku? Vyhlídka je jo tamhle, aha. OK.
Jo, přesně jsem sem potřeboval jít. Já pak něco ještě chci vyzkoušet, takže když mi potom dáte vteřinku, respektive já mám vteřinek kolik chce, že jo, protože momentálně nestreamuju a místo toho si jen tak natáčím, protože mi dneska nebylo dobře a od streamování se jen tak odejde, co to dělám, tady přece můžu skočit dolů, no tak Ezio nebyl mě, já se zatím jenom označím další vyhlídku. Máme tady stránka kodexu, no neříkej, no tak proto se cestou stavíme, rozhodně. Stránka kodexu se vždycky hodí, děkuji. Proč mám ten dojem, že ta stránka kodexu je tady za nima? To není dobrý. Ještě tebe bych chtěl zabít, děkuju. No, tak tohle to bude hodně záživný, ano. Takže pokud jste chtěli vidět nějaký fighty, tak... Mohl by se zbránit? Já bych chtěl, aby se zbránil. Tak pojď, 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 to zvládneš. Tak, výborně, ještě že už umím ten protiútok. S ním je to tak jednoduchý, ty. A na tohle zlatýho to očividně tak moc nefunguje. Ty se prostě nedáš. Já bych potřeboval přece být tebe, tak. Dobře. Mohl by si umřít, prosím. Aha, já do nich pak vždycky takhle musím jít, OK, tak jo. To zní fér. Tak ale aspoň jeden už by z vás mohl umřít, ne? Jo, už měl dostatek čili málo životů na to, aby jsme ho zabili. Proto... Tak, děkuju. Jinak on by mohl začít utíkat a mohl by přivést posily, jo, proto jsem je taky zabil. Tak, děkuju. Já chci přesně tuhle tu stránku kodexu, děkuji. Ano, stránka kodexu, děkuji. Co to je tohle? Plaga. Jo, jasně, teď já jsem vlastně jako hledaný. Tady někde je plagát. Tamhle je plagát. Ne, tamhle prosím, děkuji. Tak, tohle to prosím strhni. Tak, a už zase nejsme hledaný. To jsem přesně potřeboval, protože když bych byl hledaný, tak by se mi tady fakt nelíbilo. Ale teď bych potřeboval ještě tamhle to sebrat hezky. Šup. My bychom možná mohli zkusit sebrat všechny ty rozhledny teď za tu. Vážně? Když jsi mě viděl přicházet, proč ses nebránil? By the way, by mě zajímalo, komu to říkal, jako nenechte ho utéct. Nenechte ho utéct, chtěl si říct, nenechám tě utéct třeba, nechtěl si říct něco takového, protože... To je už se selek, že skočí do na tu kupu sena, protože to by mě fakt teďko nepotěšilo. Dobře, musím si najít, kde se tam dá vlézt. Tudy, výborně. Tak, nahoru, pojď, jdeme, ještě kousek. A už jsme tady, jo, dokázali jsme to. Ne, prosím, ne. Jinak kdybyste se divili, proč jsem nějaký unavenější, tak ano, jsem trošku unavenější dneska, je to tím, že prostě... pár dní zpátky jsem byl s kamarádama venku a potom jsem celý den prospal a díky tomu jsem vlastně neměl moc času, takže jsem za poslední dva dny spal asi tak 3 hodiny. Jo. Nějak tak to bude. Tak, každopádně, my tady potřebujeme tohle. A potřebujeme, aby... Tak, já bych potřeboval tu další tu.
Hej, co to tady je? Nevím, co si zač, ale vím, že tě chci okrást. Děláte si ze mě srandu, tady je zrovna tenhle ten... No vidíš, co jsme si neměl dělat, neměl jsi na mě v životě zaútočit. Teda, když na mě nebudete útočit, tak umřete stejně, ale... Nezde. Já si chci vybrat tamhle tohohle chlapíka. Protože očividně... Aha, on měl u sebe jenom 5 kilo a proto... Já myslím, že má u sebe něco zajímavého výrazně. Jako ne, že by se mi 500 nelíbilo, já peníze samozřejmě jakože potřebuju, ale... Jako doufal jsem, že tam bude něco jako... výrazně zajímavějšího, třeba nevím, nějaký informace. Nazdar. Děkuju. Pray, get down. Jo, šel si dolů velice rychle. Přesně tak nějak bych to řekl já. Get down. No, kdyby držel hlavu dolů, tak nemusel vůbec umírat, ale tak... Znáte to proti gustu? No. Kam půjdeme teď? Teď tady máme jasně další vyhlídku, jak jinak. Takže já si myslím, že skočíme dolů, já se jenom tak jako pro jistotu podívám, jestli tady neotevřelo něco. O, otevřela se tady stránka kodexu, to zase bude muset bojovat, ale aspoň něco zajímavého. Dobrá, už běžím. Děkuji. Já bych ho chtěl okrást. Když už tak jako na mě přímo jako naběh. 1500, vážně? Dobře, 1500 to je výrazně zajímavý. Tak ještě bych potřeboval jednu. To je tady, výborně. Tak musíme si snižovat hledanost, jinak by po nás pak šel každý strážník, který by nás viděl čirou náhodou. A nejenom na střeše. Tak, děkuji. Aspoň, že to je tak rychlý vždycky. To teď se má narazil do strážnej, kdyby by na mě zautočili, kdyby o mě vůbec nevěděli. Není vás tady nějak moc zlešit? No, já se z té pak budu muset snít. No takhle, dobře, tak já to udělám teď. Tak, nahoru. Nahoru, děkuji. Tohle to tak, děkuji. Dolů, děkuji. A teď. Dobře. Nazdar, ty jsi zlej. Ty jsi taky zlej. Beru to, ale... Tak co, kdo bude první? O, sakra. Ale dal mi. Dal mi, dotknul se mě. Chcete mi říct, že ten zbytek už utíká? No. Tyjo, tyhle ty mě nějak rychle zabijej, ty. Jo, oni si přivedli kamarády, aha, no tak to jo, to jedině. No, věda. No, já bych vás mohl aspoň okrást, ne, když už jsme u toho. A 4 forinty, no tak. V truhlici ve vile je 1600, ale no neříkej. To se tam pak musíme stavit. Ono se tam naštěstí vejde dost docela, takže pojď.
Ale tohle to s těma plagátama jako není úplně blbý nápad, oproti jedničce, když jsme tam asi někoho zabili, tak se stačilo stoupnout mezi mnichy a bylo to všechno v pohodě. Tady se jako můžu stoupnout, mě sice neuvidí, ale chce to potom ještě, aby jsme si snížili tu hledanost. Hele, nemá tady být plagát. Kde je ten plagát? No jako chcete říct, že je někde tady nahoře. Podle mě to je, že jakože měl být tam, jak jsme ho strhli předtím, ale... No, asi jo, no. No nic, jdeme rovnou na rozhlednu. To nebudu řešit teďkon. Tak, děkuji. Rozhledna, děkuji, tamhle, tak šup, běžím, běžím. Dobrý den. Dobrou noc. Jak všichni padají jako mouky, ty. Kudy se tamhle dostanu? Možná tudy? Jo, přesně tak. Tak, ne. Takhle, ano. Že by... Ano, výborně. Tudy to půjde. Ty jo, ale nechtěl bych být teď konféciově kůži, když on ten nejal tady taky předtím les jako do různých vejšek. Hele, ale já vím, že se tam někudy jako musí dát vylézt, jako. Joha, tam už se nedá vylézt. Čekat, já to skláně, já se tady rozlídnu a pak to zkusím tam vylézt. Mně to prostě nedá, jako. Mně to prostě nedá, já to musím vyzkoušet. Já to musím vyzkoušet. Vylezu tam? Jo, já jsem věděl, že tam vylezu. Koukejte se na to. Jo, a tohle to je výhled, tato. Kde má být toto? Tamhle se, no. Ho, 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 to je skok důvěry, odsud. No, tak tohle to mě potěšilo. Já myslím, že bychom mohli dát ještě ty dvě vyhlídky a potom už bychom to mohli nějak tak ukončit, protože i když jsme dneska zase skoro nic neudělali, no, i když to není pravda, my jsme dali spoustu těch vyhlídek, což je poměrně dost, protože jsme si díky tomu odhalili mapu, sebrali jsme dva kodexy a tak dále. Jo, oni by se měli bránit, když už o mě vědí, ale tyhle ty strážní na té střeše očividně. A sakra. Wow. Teďkon jsem ti málo spadnul na hlavu. Nazdar. Ach jo. Proč se vždycky staží volat o pomoc, ale nikdy jim to nepomůže? No, protože prostě umřou dřív, než ta pomoc stihne přijít. No, každopádně tady máme další rozhlednu, takže když se kouknete, tak krásně vidíte kolem sebe. Je to tady naprosto nádherné, vidíte Florenci v celé své kráse v 15. století. A máme tady ještě něco, máme tady, ano, máme tady další výlet, výborně. Skáču dolů. No, já jsem chtěl ukázat, jak se chytaj. Ale obyčejný občana přece nebudu chytat. Mohli bychom zkusit jeho podplatit, pojď sem. Aha, jo takhle. Tady máš 5 kilo a mluv o mě hezky, prosím. Jak teďkon začal říkat najednou. On je hodnej, nikomu nic neudělal a předtím určitě říkal. On je hroznej, ty jo, všechny tady zabíjí nám tady stráže, musíme s tím něco udělat. Hele, ty tady máš truhlu, jo. Tak děkuju, tak dobrou noc, já si vezmu truhlu.
Tak když už tady kolem ní tak jako běžíme, tak bychom si ji mohli sebrat, že jo. Tak, děkuji, děkuji. Každopádně bychom mohli jít obsadit ještě tuhle tu poslední tu rozhlednu a potom už bychom se s vámi asi rozloučil, protože... A protože už máme za sebou 20 minut a hlavně to bude taky jako tématický rozhledny a kodexy. Znáte to. Tyjo, ten Assassin's Creed mě teďkon dost baví, stejně jako Watch Dogs. Přímě řečeno se mi vůbec do toho Zaklínače třeba nechce, i když Zaklínače mám jako takovou jako srdcovou hru, znáte to, ale prostě to je Assassin's Creed, to je Assassin's Creed. No, každopádně. Já se ještě podívám, jestli tady je nějaký kodex. A pokud tady není kodex, jakože tady není kodex, není tady už vůbec co dělat kromě toho hlavního úkolu, tady ten si necháme na příště. Já myslím, že tam asi za kamerou doběhnu k tomu a pak se uvidíme rovnou tam. Tak, každopádně já vám moc děkuji, že jste zlíli tohleto video. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak se nezapomeňte na další moje video. Ať už s Assassin's Creed nebo z nějaký jiný mojí série. A já se na to do dalšího videa taky budu těšit. Takže zatím se jo, nara přátelé.